První zářijový víkend se na letišti v Hradci Králové uskuteční již 25. ročník leteckého dne CIAF 2018. Na této akci se letecké služby podílejí poměrně velkou částí, a to z hlediska zabezpečení celkového pozemního provozu, letového provozu, služeb řízení letového provozu, odbavení a tak dále. Co se týče letového programu, jednak se jedná o skupinu Baltic Bees, která tradičně navštěvuje letiště Hradec Králové na těchto dnech, a dále vystoupení ukrajinských vzdušných sil se stroji Suchoj 27 a pozemní ukázka stroje Irušin 76. Dále očekáváme i přílet vzdušných sil Velké Británie se stroji Eurofighter. Program probíhá od 11 hodin do 17 hodin odpoledne a letiště je otevřeno od 9 hodin ráno.